Šíma není člověk, Šíma je Bůh. Takovým pokřikem vítali prvního zlého muže v klubu příznivci Sparty. To byl Jaroslav Šíma. A ti ostatní, ti mu naopak nemohli přijít na jméno. Důrazný bek přišel do týmu v roce 1970 a zůstal 8 sezon, během kterých nazbíral 400 trestných minut. Kromě tvrdé hry a vzájemné nevraživosti s Jaroslavem Holíkem na sebe upozornil také neobvyklou celoobličejovou helmou, kterou u nás nikdo jiný nenosil. Kovaný Sparťan Jaroslav Šíma.